Hej, děčka, já jsem kaplan z Ameriky. Vrátil jsem se, abych sloužil lidem. A v Česku mi říkají katapult. Jinak tohle video je směrovaný pro candáta z prdele a jeho kámoše Juana Xindlose. Tak se podívej, jak to jede tahle kurva Honda CR 500. Trochu jsem to naladil, protože 930 stará kočička, ty vole, to je prostě mrdička. Furt to jede vejky, ale mě to nevadí. Radši si vezmu tu kuklu. A pojď s ní. Na horní úvrať. Málo. Furt málo. Ej, už práskla. Furt nejde. Pojď ty kurvo.